Tak jsem zvědav, jestli mě bude natáčet. Co to tady zas má za auta? Tajný projekt. To mnoho neprší, jen co jsem vylezl z auta. Hele, tady je nějaká určitě tajná věc, a dokud tady Milan není, on je točí zase na nákupu. Vždycky, když se k němu přijede, tak on je na nákupu. Takže tady je natočím tajnou věc, kterou Milan pořídil, modrou tajnou věc. Je to úplně epesní vozidlo nějaký, takový, jaký to má vysoký podvozek. Koukej na ty pružiny. Vůbec to nemá vejfuk, ale má to tady nějaký upadlý polosy. Milane, chybí ti tady převodovka. Hrůza, diferák, ze Žigula sem máme. No jo, je to tady úplně vybrakovaný. Takže tohle je takový epesní vozítko. Máš to otevřený? Jo, to radši za to nebudu brát. Hele. Podívej, tady má zářivku do garáže. Tady má úplně sportovní volant. Podívej, takovýhle to má tachometry. Takovýhle to má výmožné. A rádio tady má Sony, podívej. To je krásný. A tlačítka jak na zvonky, jak bývaly jako ty červený. Nádhera. Tak tohle je Milanův tajný projekt. Takže já ho odtajním úplně. S tím prý bude lítat po Trutnově jak ďábel, říkal. A tamhle vzadu je krásná Škoda 105. Akorát Milan jí ukradl blatník. Oba blatníky. A já tam nejdu, je tam strašný bahno. No a nyní se přesouváme tady vozovým parkem Milanovým. Milan stále není doma a vidíš, on na všech autech oddělává blatníky, to je zajímavý. To byla nějaká úchylka. No tyhle mi jsou taky úplně krásný, vej, to už. Je. Abych mu to nezničil. Je to takový v patině. Tam je Barkas. Starý známý, tady je favorit. To už tady také stojí 5 let. Ne, to ne. 2. 2 roky, to byl naposled u mě s ním. Už to pěkně zarůstá. A tady mám prej natočit tenhle bílej křáp. No jo, pej. Je to jasný. Komínové systémy. Tady má nějakou divnou nádrž. Nevím, jak se to otvírá, bych vám to ukázal. Má to Polaris 3, jak já mám na Feldě. To bych vám tak ukázal. Má v tom věci, tak to otvírat vzadu nebudu. A vepředu je to plný káblů. Je to plný káblů, baterií, telefonů. Na nabíječce tady. Pane, jaký to má krásný řazení. To je menší tyčka než u 120. Tady má úplně stativ. Že to je youtuber, pane, jak ho má přidělaný. Youtubersky. No a to je tak všechno, co bych k tomu vozu mohl já říct. Možná bych mohli otevřít zadní dveře ještě. A jinak ukážu vám budíky, ty jsou zajímavý. To je jediná zajímavost takhle se vidět na tom autě. Je hezký ten budík, se mi líbí, tady to žluto-oranžový, nebo žluto-oranžový, oranžovo-červený jsem chtěl říct, se mi líbí, to je pěkný. Je pěkná barva, to já na otáčku měru nemám. Ale Milan věří svojí ruční brzdě. A tady můžete vidět obsah včerejšího streamu, akorát že já to vydám za 3/4 roku, takže je to jedno. A pane, má klíč s kloubkem, ráčnovej, ten je dobrý. Ten mám taky, celou sadu, z Lidlu jsou. Proto ho má, protože mu má všechno z Lidlu. Dívím se, že tohle auto není z Lidlu. No, zbytek vám ukáže Milan, protože já tomu nerozumím. Má to kouli, to je dobrá věc. Takže takhle to vypadá, no. Co bychom mu tady ještě natočili, počkej. A točíme tady. Patinování strojů.
Třeba tady je zajímavý stroj. To je ta speciální babeta německá, kvalitní. Mluvím mu se brakola, on je stejně nebude potřebovat. No, tady je kvalitní MZ a je kvalitní jenom z toho důvodu, že má tady tuto samolepku. Jinak je na ní všechno, teda nic moc. A je zamčená proti zlodějům. To se nemění, to je zamčená už několik let. Co bychom mu tady ještě natočili? Vloupeme se mu do dílny. Myslíš, že ji má zamčenou? Ale vypadá to tam furt stejně uklizeně. Kocourek. Kocourek. Jsi kocourek? Budeš u mě ve vlogu. Víš to? Jsi zvyklý od Milana, viď? Kocoure. My počkáme na Milana, až přijede. Tady je traktor. Za tím dřevem je traktor, kdyby to někdo chtěl vědět. To tam vždycky spí kocouře na sedačce. To jí někdo po mně jde? Pomoc. Pomoc. Jau, ty máš drápy. Pojď dolů. Hele, tady patinuje můj kufr. Krásnej. Úplně ten kufr má správnou barvu teď. Takovou jako patinovou. To se bude úplně hodit na jeho vozidlo. Natočíme mu tady ještě barkase. Reklama tady. Ten telefon vůbec neostří. Výborně, takže celou dobu ten mobil nenahrával, co jsem to natáčel. Vloupal jsem se Milanovi do dílny a obsadil jsem mu jeho pong, udělám z něj jídelní stůl, protože tady mám úplně epesní svačinu. A teď jdu nabít ten telefon, protože... klíče od Felice. Protože už mi úplně chcípe, mám jenom 20%. Ale prout tu je, vidíš, svítí kontrolky. Takže je to dobrý, Milan to má nahožený. Se to teda někdy zaostří. Tak. Stanislav Dejmek, neboli 120kář, chtěl vidět pionýra ve videu. Tak tady je vidět 0,5 v raritním zachovalém stavu, jak se právě patinuje na světle z okna. Krásně. A já už jsem tady rozjel úplně party, úplně housky, Vysočina, pití, šťáva, rozumíš, a jedu, bomby tady. Puštěný kabát, je akorát, že to nemůžete slyšet, protože to je copyright. Hele, jak správně měřit mikrometrem? Všichni spinkají. To posílá ženě? Jo. Ahoj, ženo. Vidíte ho? To je on. To je ten youtuber. Jsem ho ještě nenatočil, jak jsem přijel nikdy elektrickým vozem. Musím to dát do Felicia vlogu. Dřív jezdil Felicii a teď jezdí úplně nějakým Peugeotem. Já bych to dal do toho, do Peugeot vlogu. Ale já nemám Peugeot vlogy. Vůbec do toho neleje benzín. Leje do toho nějaký ampéry prej. No, podívej, on má takovouhle hadičku benzínovou. To si vždycky natáhne tady ke mně do dílny, ale nevím, kam ji zapojuje. Možná mi tady cuca a benzín z Yamahy asi. Nebo nevím. Už jsem z nádrže. Podívej, už s tím jde. Už je s tou hadicou. Prodlužovák a ty to dáváš do videa. A to vadí? Vadí, mě za ně budou nadávat. A na to koukají lidi u mě, to ty nevědí, jak se motají prodlužováky. Jo. Ty to zmuchlej do takový koule jako já a hoděj to tady pod pong. To bych chtěl tady při tento noc udělat mě to s takovýmhle drahým prodlužovákem. No. Podívej, teď to zapojí tam do těch zdířek vůbec. Tady nevím, převodní spojitosti. Kudy do toho teče to palivo. Tady do toho. S těma dvouma dírkama, jedním tam a jedním zpátky. Ne, to je vratka. Jenom tam a tam. Aha. Ne, počkej, jo. To je tam, jeden je tam, druhý je zpátky a tady ještě zpátky. Jo. Nebože ti to nemůže jít tam a zpátky, ne přeci? No tak jedna je do čerpadla, ne, a druhá je vratka přece. Tomu nerozumím. Jako u Felicie, to je jasný. A taky vedou dvě palivové trubky. Jo,
Milanovi nejde spustit nabíjení. Jenom bych chtěl do videa podotknout, že mám mnohem lepší elektriku než Milan, jo? Dívej, 235 V. A Milan nějakých 197 jenom. Úplně mě tady krade prout. Pane, už to kleslo. 231 jenom. Už ti to dobíjí, Milane? Už mě to dobíjí, to já nevím, zjistíme tady. Kolik tam ukazuje? Hodně, ukazuje to tady čísla. Paráda. Úplně kvalitní elektřinu tady máš. Takže můžeme jít spát. Jo. A jestli takhle jedeš po Tišicích v klidu, jo. Tiše. Tiše elektromobilem, krásně, úplně. Jediný co hůčí jsou ty tvoje ložiska. Pro tvoje ložiska jsou v pořádku, spíš pneumatiky ukrajinský hůčí. Kam on to zamek? Já tam nebyl. Nevím, čekej tady, vole. Tamhle je. Zase jedeš takhle po Tišicích a v tu zrazu... Dělej ty lokomotivo, Klimbíka pomluváš. Takhle si jedeš v klidu, žádný stres, jo. A hned po ránu tě prostě nasere cyklista, ty vole. Dělej ty kohle! Kdyby jsi jel Suburbana? Dělej! To nezamykej! Vybijem baterku kvůli tobě! Počkej, ale ono ti to někdo zamkne na noc? Jsem tam dal aspoň blinker, já nemusím. Ty cyklisti zdržujou normálně, i když parkujou to kolo. Nejenom za jízdy, jo? Jo, přesně. Ale oni... Já tady musím stát kvůli tomu, že tady nějaký cyklozmrt. Já si zamyká kolo. Ne, to je, ty se jenom bojíš, protože tamhle je začátek chemického posypu. Jo, by mě mohli posypat no. Solí a schnil by mi Peugeot. Tak dělej! To se zamyká? Co to do píči je? Co to je? Hej! Kde jsi od toho sehrál klíč? To je jsi, mama. Mama sehrala klíče, vole, jedem. Dělej se, kuď to ještě ho rozvadit, budeš ho tam vracet. Jo! Ty vole, to je rychlost. Už je tady. Tak uvidíme, jestli tady Mercedes chytí. Nevím, jak dlouho to tu stojí, ale dlouho.
pojede někam dopředu. Musíme najít Heber, ten bude někde na zahradě. Tady to můžeme stopnout, vidíš Falceres, jak funguje, Milane. Vidíme, jak Falceres funguje, kvalitní Falceres. Ale nějako PUGO. Tyhle se francouzský krám.